začala sobě vyprávět, jak odpočívala na jedlové větvi. A počítala sněhové vložky, které na větev dopadaly. Až jich napočítala přesně 3 miliony. Když se znesla poslední vločka, ozvalo se rupnutí. Větev se ulomila. A myš se sněhem se svalila na zem. A to byla váha ničeho. Nejlepší věci v životě jsou zadarmo. Láska. Obětí. Pěkné vzpomínky. Přátelství. Rodina. Komunita. Smích.